Takže čau lidi, tohle je můj vlastně první tutoriál. Nebo druhý tutoriál, takhle, co kecám. Jak si dát vlastně... jak si udělat vlastně intro... intro prostě, jednoduchý intro. A to jak najde kada na plochu. Jo, dobrý. Takže půjdete na stránku, která se jmenuje Painter, tohle to. Dám vám ji do popisku videa. A tady si můžete hrát prostě sami... Chvilku, počkejte, já to střihnu. Takže lidi, jste tady? Jenom jsem se něco řešil. A půjdete na tu stránku penzion.com, dám do popisku. Teď si prostě vyberte nějaký intro, já nevím, třeba tenhle. Klikněte tady, tady dáte Open Ein Market. Tady se vám to zobrazí. Alebo já nevím, můžete si dát prostě jaký chcete prostě jméno. Nebo tam prostě si vyberte, jaký chcete intro, tady jich je miliarda, fakt jo. Miliarda vás můžu přánit. Tak, a tady máte třeba intro. Nevím, třeba si vyberete, já nevím. A tohle to poslední, třeba se vám řeknete, jo, to dá, tady pěkný intro. Dáte toto oko, abyste se koukli, jak to vypadá. A dáte tohle spustit. A dáte to vám to a tady máte text name. A tady si to přejmenujete. Jo ne, ale to ještě tam nemáte, tak musíte ještě jednou. Tak, a kde to pustíte? Jo? A jako vlastně dát, si vlastně stáhnout, tady dáte start view render. A už vám redenduje. Já mám potom nuležit další tutoriál tam dát přesto, ale já nemám žádný video natočený. Abych tam měl dát nějaký video před to, protože já to musím mít takovou. Až já tam natočím video, tak to tam dám a ukážu vám ten tutoriál, jak je vlastně tutoriál to není. Jak vlastně před to dát, takže tohle bylo vlastně z tohle tutoriálu. Pokud se vám tento tutoriál líbil, zanechte odběr a like. A já se budu těšit u dalšího videa, takže čau.